Jede to? Jo, myslím, že to jede. Vem všechny diváky, co nechtějí být dřeváky. Tento týden bude pro vás hodně krutý, protože budeme takový bořiči výmluv a budeme se vás snažit nakopnout k tomu životu, abyste ty výmluvy dali stranou a něco pro sebe udělali. Takže nejčastější výmluva je určitě nemám čas, je to drahé, nechci se zranit a tak dále. Jak s tímhle pracovat a jak se tohohle zbavit, si povíme v celém tomto týdnu. A co motivuje nejvíce mě, když se mi nechce, že každému se nikdy nechce, že jo. Ležím na gauči prostě a nechce se mi. Jenomže já si vždycky řeknu, ta chvíle, kdy se mi nechce, rozhoduje o mém životu. To znamená jednoduše, kdy já si lenivím a dělám takzvané hovínko, tak mezi tím jsem mohl být úplně někde jinde. A to mě vždycky prostě zvedne a donutí mě to jít něco dělat. Takže to máte takový první impuls. Já se na vás těším opět zítra. Zatím se mějte a makejte na sobě, protože tohle z rohlíku nenaroste. Díky, čau. Aha, jo, ještě udělám tohle. Co, už točíme? Nemám čas. Kecám, prostě to zahodím. Čas si udělám. Asi jste pochopili, dostáváme se k první nejčastější výmluvě a ta je nemám čas. Tak jdeme hezky zbořit. Pokud máte v ten den čas na televizi, na Facebook, na Instagram, máte čas jít, nevím, do hospody, do baru, tak máte přece čas i na své tělo a udělat něco pro sebe. Jenom prostě se musíte donutit. Co se týká těch sociálních sítí, tak to je v dnešní době to největší peklo. Takže prostě vymezte si čas, kdy budete na těch sociálních sítích. A taková rada, nebuďte vlastně, vy to zjistíte, jestli jste otrok telefonem. Takže když vám pípne telefon a vy k tomu hned letíte, tak telefon vás ovládá. Pokud telefon pípne, vy tam nejdete, odcvičíte si trénink, uděláte si své věci doma, tak nejste otrokem toho telefonu, ale ten telefon je vaším otrokem. Takže zkuste se na tom zamyslet. A taky další rada, dělejte věci, které vás naplňují. To znamená, když budete koukat na televizi, půjdete do baru, budete koukat na ty sociální sítě, to vás vysává. Ano, něco malinko vás tam potěší, ale je to hrozně krátkodobý pocit radosti. Když to, když jdete na ten trénink, nebo jdete do přírody se psem a děláte nějaké tady tyhle věci, tak vás naplňují, máte lepší náladu, více energie a více času. Více si povíme zítra, držím vám palce a za ním se mějte. Díky, čau. Až to? Na zdiváci, co nechcete být dřeváci, dneska boříme další výmluvu, kterou jsou geny, genetika. Jednoduchý příklad, moje babička byla obézní, moje máma byla obézní, já budu taky obézní. Jenomže když se podíváte na tu rodinu, která je teda celá obézní, tak zjistíte, že i kočka je obézní, i pes je obézní a prostě všichni jsou tam obézní. Takže vyloženě to asi nebudou geny, že jo? Jak by asi ty geny přešly na kočku nebo psa. Tak asi to budou možná z velké části návyky. Takže dejte si na to pozor, jestli máte špatné návyky a zdědíte to, tak třeba díky tomu jste obézní a ta vaše výmluva najednou neexistuje. Jo? Vy musíte začít makat a zlepšit se. Další taková výmluva, co se týká genetiky, tak je třeba vzrůst. Jo? Někdo je vysoký, někdo je malý a na ten daný sport se nehodí. Jenomže, dejme tomu třeba Usain Bolt, jeden z nejslavnějších sprinterů, měl přehnaně velkou výšku, ale dokázal to tělo skoordinovat a stala se to vlastně jeho výhoda, ta jeho postava. Jo? Takže nevzdávejte to i, když jste hráli hokej, fotbal, nevím, cokoliv, že jste malý, velcí, neřešte to, nevymlouvat se a makat a makat. To je pro dnešek vše, uvidíme se zase zítra, se na vás těším a dělejte něco. Čau. Na na na. Dále diváci, co nechcete být dřeváci, dneska se dozvíte, jakou nejčastější výmluvu mám já. Možná se budete divit, ale je to výmluva, nechci se zranit. Proč? Protože mám toho čím dál víc na starosti a nemůžu si dovolit už dělat nějaké těžké triky, při kterých bych si mohl třeba jenom zhrtnout malíček a pak byste neměli pořád nebuď dřevák, když si těla. Takže takhle trošku občas přemýšlím a vymlouvám se na to, ale má to nějaký důvod. Ale
jiní lidi se na to vymlouvají už třeba ze startu. To znamená, oni nedělají žádný sport a rovnou řeknou, já to dělat nebudu, protože bych se mohl zranit. Ale takhle nemůžete přemýšlet, protože to byste z toho života neměli vlastně nic. Mimochodem se můžete zranit úplně při jakékoliv činnosti. Nejvíc úrazů se stává snad v kuchyni. Jo? Takže nedělat sport z toho důvodu, že byste se mohli zranit, je fakt jako hloupost. Protože ten sport vám naopak pomůže v tom zlepšit si kondici, abyste dokázali třeba, nevím, lépe zametat, neboleli vás záda a zkrátka je to pro vaše dobro. Takže nevymlouvejte se už ze startu a začněte něco dělat a to, co začnete dělat, tak opatrně, jak už jsme si kdysi říkali, ať to nepřepálíte, protože pak by mohlo přijít to zranění. Takže hezky sledujte dřeváka a krok po kroku a uvidíte, že vám to půjde. Takže zatím se mějte a nevymlouvejte se. Díky, čau. 99, 100, koukám, že už jste tady, máme tady poslední výmluvu, která je, je to drahé, ano, taky jsem si ve spoustu situací myslel, že to je drahé ze začátku, třeba co se týká stravy, jenomže prostě vy si musíte udělat jako přehled o tom, za co utrácíte, takže pokud utrácíte každý týden třeba za cigarety, za alkohol, tak to určitě jde vyměnit třeba za fitko, za wellness a tak dále, jo? Takže udělejte si v tom trošku jako pořádek. Taky když já jdu do obchodu, tak vynechám sladkosti, vynechám chipsy, vynechám kolikrát i úplně pečivo, alkohol, jdu si koupit jenom nějaké plnohodnotné jídlo, zeleninu, ovoce, maso a díky čau, jo? Dřív jsem hodně vlastně jezdil po horách a naučil jsem se, že když nebudu každý týden pátek, sobota v hospodě, tak ušetřím a jezdil jsem na snowboardu a lidi si říkali, ježiš, to je drahé, jenomže já jsem jako fakt na to neměl, ale stačilo tady ty záležitosti dát stranou a najednou ušetříte a můžete si víc užívat života. Takže zamyslete se nad tím a každopádně vám držím palce a uvidíme se příští týden. Díky, čau. Zdar z diváci, co nechcete být dřeváci, vítám vás u dalšího týdne, který bude o míčových hrách. A při té příležitosti tady dohopka 9-násobný mistr světa tady v tom hakýsáku. Honza Weber. Ahoj. Čau, čau. Zdarec, prosím tě, umíš to i třeba s kopačákem? No jasně, co bys chtěl vidět? Nějaký parádní tričky nebo si dáme něco lehčího na úvod? Dáme si něco lehčího na úvod, zkus našim divákům vysvětlit, jak začít. Je třeba tohle správná obuv? Není. Ideální jsou samozřejmě tenisky, které jsou plátěné, všechno v nich cítíš a nemají charakteristický bod na špičce, jako máš třeba ty u běžecký bod. Každopádně úplným základem jsou žongly, neboli kopy, neboli nožičky, kde nožičkujeme takhle s hlavou nad balónem. Váha je ze 60%, alespoň ze 60% na špičkách a máš zpevněný nárt, přizvedlej palec a míč létá maximálně do výše kolen. Takže nekopeš jako fotbalisti takhle v záklonu. OK, umíš to i tady s tím? No jasně, pojď. A co tady s tím? Ty blázne, bowlingová koule? Víš, že jo. Jedeme na to zastavení země koule a můj majstrštyk. To je blázen. No tak aspoň vidíte, jak je to blázen. Celý tento týden se na ně můžete těšit. Honza Weber a škola freestyle fotbalu. S koulí na vlastní nebezpečí. Díky, čau. Ahoj. Tak jsme se učili včera. Už mi to docela jde. By to chtělo něco dalšího. Zdar Honzi, koukám, to není vůbec špatný. Každopádně kopy bys měl být, nás dneska čeká zastavení míče zase na špičce. A to jak z nadhozu, či z narolování. Důležitýma dvouma předpokladama pro tenhle trik jsou, když míč najede na nohu, musíš přizvednout celý kotník směrem k holení a zároveň i palec směrem k holení, ať ten míč takzvaně zalokuješ. Paletě. Potom by měl držet, aby si to ověřil, tak můžeš takhle krásně zvednout koleno, chvilku míč podržet nahoru, nahoře a zase klesnout dolů. Nejde nám o rychlost, jde nám spíš o tu techniku, protože když se to dobře naučíš, můžeš potom zvládnout ten míč takhle krásně přehazovat a konec konců zastavovat na všech dalších částech chodidla. Chceš si to vyzkoušet? Jasně. Pojď na to. Ale bez těch dalších. Pojďme první variantu. Hezky, výborně, výborně. Super práce, nespěchej, pomaličku, dělej si to hezký. To už je outside, to už je trošku těžší, ale to nevadí. To možná příště. Každopádně děkuju moc a už se těším na zítřek. Já taky, jdeme na to. Tak.
Tak jestli si to pamatuju. No, hezky, hezky. Je trošku mi to uklouzlo, už jsem docela unavený a mám hlad. Co mi doporučil? Palačinku, to je úplně jednoduchý. Jednoduchý triček, nadhodíš balón, nastavíš nohu a bounce ti míč voní. Hustý, proč se to jmenuje palačinka? Protože tu nohu ti to trošku rozplacatí. OK, takže na to. Úplně jednoduše, kopneš míč do vejšky, ukročíš si svoji stojnou nohou stranou, silnější palačinkovou nohu necháš tam, kde byla, jenom její vnitřek připlácneš k zemi, uvolníš ji a míč necháš krásně dopadnout a on se odrazí nahoru. Samozřejmě potom nelelkuješ, takhle si ho sebereš do dalších nožiček. Kdybych to měl ukázat, hop, hop, hop. Jo, to je docela přesnost. V teniskách samozřejmě se ten míč tolik neodrazí, ale když budeš mít kopačky, tak ti bouncne pořádně nahoru. Musíš mi to tam bouncnout. Jo, když trénuješ, tak je dobrý mít někoho, kdo se v tom vyzná. A takhle krásně, to byl i roll. Dobrý, a takhle si natrénuješ palačinkový odrazy, raz, dva, dvě palačinky za sebou. Jo, klidně nevadí, můžeš takhle položit nohu, klidně jíst trošku. Tak ještě nám to jednou ukáž, pak to zkusím já a jdu trénovat. Jako chceš polevu, nugátová, nazdár. Hustý, tak jo, tak se mějte, díky a dejte si palačinky ke snídaní. No hlavně si dejte, výborně. No co to je, tohleto? Trénink přeci. Já už nemůžu, ty jsi mě úplně zničil. Hele, ve fotbale se střídá, ve freestylu se sedí. Uteč. Takhle sedneš na zem a samozřejmě děláš žongli v sedě. Chceš to zkusit? K čemu je to dobré? Je to ideální na naklápění nártu na voleje a half voleje. Pojď na to. Jo, asi možná. Já posedím s tebou. Dobře, no, tak jo, snad ti neukopnu hlavu. Hele, dobrý, není to vůbec špatný. Poradím ti pár tipů. Určitě si opři ruce dozadu, jako kdybys chtěl dvě hodky koukat na nějaký film, jakože to se ti nikdy nestalo. A důležitý je mít nárt jako prodloužení holeně. Pohyb potom nevychází z kyčle, ale jsou to malinký pohyby takhle nohou z kolene, kde míč lítá nějakých 20 cm nad a důležitý vždycky si po chvilce vyměnit nohy, nemít je pořád nahoře, protože to neustojíš. Jo, nebo ale se k tomu potom přidat nějaký triček. Přesně tak. Nějaký triček, hop, nazdar. Případně zapojíš i holeň a když jsi odvážnější či unavenější, tak můžeš klidně takhle podrážku. Jo, hustý. Tak jo, tak díky za další tipy, Honzo, a já jdu trénovat. Hezky, hezky, hezky. A přihraj. Já nepřihrávám. Solista, vole. Jo, hustý. No jako hezký, ale chtělo by to nohama. Jak jako? Jednoduše. Hele, buď ze zastavení, to umíš, že jo? Případně samozřejmě z nožiček. Jo, a to jedním směrem, jednou nohou, druhou nohou, potom zase tou samou. Máme prostě dva směry. Samozřejmě dvě nohy. A jak dvě na to? Úplně jednoduše. Nejjednodušší je zeměkoule ze zastavení, kde jdeš kolenem k hrudi, vyšvihneš tu nohu nad míč a potom se jenom dostaneš zpátky. Potom, když se učíš zeměkouli z kopání, je jednodušší nechat si míč jednou bouncnout o zem a potom provést tu zeměkouli s tím, že kopeš vnější stranou chodidla, respektive třemi posledními vnějšími prsty. No a potom samozřejmě, když umíš správně nožičkovat s hlavou nad balónem, tak si připravíš úplně ten samej dotyk s těmi třemi vnějšími prsty a už to tam točíš. Wow, ty vago, to byla země gula. No, každopádně děkuju, že jsi přijal mé pozvání. Aby toho nebylo málo, tak sledujte můj Instagram Jan Kaňůrek. Nezapomeňte dát samozřejmě follow i Honza Weber Instagramu. On nám podepíše tady ten krásný míč a u mě na Instači si dáme soutěž. A já jdu teďka trénovat tu zeměkouli. To jsem zvědavej. Skoro. To nebylo špatný, zkusím na začátečníka. A teď pojď jako profík. Zkusím to tady z toho. Je to tam!